6 Natálie Vodková z Pontekohorský Brod, 7 Eliška Haváčková SK Blansko a 8 Katka Zdichová Kotlavecký Sporty Ostrava. V této rozklavbě vítězně Honzo a jedna Tereza Čejková z Sportu Polecký a Pardubice. Vyhla velký bezklad na Hospice a dala postiž. Dráha 3 Jáchy Mirku a SK Blansko, dráha 4 Josef Minář, Palecký Klub Nový Jičín, dráha 5 Matěj Hoždora. Šimon Vařín, Martin Míček, Semen Dunaj, Radek Grupáč, Tobias Kern, Tomáš Kokolaří a Ondřej Utrech. 50 metrů prsa, další to slavy byly krápaví 2.06, 2.06, jako Plahoda, 2.07. Slavia Plzeň. Dráha číslo 5, David Komando, Plavecký klub Krokodýl Brno. Dráha číslo 6, Radim Švarc, ASK Blansko. Dráha číslo 7, Filip Sonnenberg, Ústecká akademie plaveckých sportů. A dráha číslo 8, David Koutný, juniorský reprezentant, Plavecký klub Nový Jičín. V tomto semifinále vítěz
Naše po Slavii Plzeň 24-9. Radim Švárc, Sáenská Bansko 24-78 v semifinále. No a mám tady velké poděkování za klid před startem. A v soutěži Zuzana Molovecká 28-75, Veronika Polnová 28-93. Výsledky máme potom. Adam Adrián Holaník, klub Plavecký. Šech Teje z Limu, 6 Ondřej Hrubý, Plavecký oddíl. V Petroslavě vítězně Ondřej Slavík 55-32, Antonín Dezor 55-30. XB z Bratislava, 5, Josef Kratochvíl, Plavecký Budovič. Kopta, Dalibor Ot. Na místa. Pojďme na rozklapu číslo 13, dráha 1, Jan Beránek, Plavání České Budějovice, dráha 2, Jakub Jan Kryške, klub Plavecký. Bavířov na Osvíce, Urban Porubec, klub Plavecký, Sportu Ostrava. Za rozklap je Tomáš Peciar, 51-47. Klas, to vede Brno. Veronika Hasalová, Plavecký klub Novější. Další disciplínou bude 200 metrů. Klementina Franková vítězkou prvního semifinále 33-47. Lidie Štěpánková 33. Jak jste šli trasu?
číslo 1 Michala Vodičková, Slavia. Klára Semanová v rozpravdách 56-33, uvidíme, jak se jí podaří teď. Přátelé, pozor, 54-99. 54-99, čas Báry Semanové pod 55 vteřin. Fantastický výkon tady na Znojmě. Na velké ceně Znojma Gávy vteřin podání Báry Semanové. Měli jsme krásný závod. No a my si teď trochu odpočíme. A tady pak Rápového. A volal jsem Kristýnu Horskou, Veroniku Tondolovou a Kristýnu Štenberovou. Na druhém místě vypadala Veronika Tondrová, rovněž ze Slavie Plzeň. Obecenstvo začalo však pískat, jak byl jsem obří kalvárie. Pak jsem zase zkoušel štěstí v ringu, co právě Krápavý 2-2-9-97. Výsledky má potvrzené, tak finále B připomenu, že po dokonání. Přátelé, dovolte mi, abych vám představil tři nejrychlejší ženy v disciplíně 200 metrů polehový závod. Na třetím místě doplavala Veronika Tondrová, Slavia Plzeň, čase 2 minuty 22 vteřiny a 18 sekund. Na druhém místě doplavala Barbora Semanová, Motorlet Praha, čase 2 minuty 15 vteřin a 60, čase 2 minuty 13 vteřin a 1 setina. Přímého souboje o vítězství se probojovali tito borci. Československý souboj, dráha číslo 5, Matej Duša, XBS Bratislava. Se postaví na dráhu číslo 4 Jan Šepel ze Slavie Plzeň. Pánové, hodně štěstí, bazén jenom váš. Přátelé, pojďte si užít tenhle ten netradiční formát soutěže. Je to doma borci Jan Šepel a Matěj Duš. Vše je nachystáno. Samozřejmě poprosím o klid před startem. Prosím o ticho před startem.
Zdá se, že na startu bylo všechno v pořádku. Myslím, že nás čeká nádherný souboj mezi Matějem Duše a Honzou Šepem. Uvidíme, kam pohutuje vítězství a jestli zůstane v Čechách případně. Je na Slovensku a já už se koukám tvrdně, že Honza Šepa vyhraje. Toto je účast 23.72. 23.72, čas vítěze, Honza Šepa. Matěj Duše na druhém místě a je účast 24.72. Pánové, prosím. A samozřejmě nejdřív velké díky. V druhém místě v tomto vyřazovacím souboji se umístil Matěj Duša XBS Bratislava. Jeho čas 24.72. A ceny předává pan Jiří Kyněra, trenér domácího týmu Bubalani. Vítězem, absolutním vítězem se v tom pavilku stal Jan Šefe ze Slavie Plzeň. V několika kolech se probojoval až k času. Velká gratulace. Já jenom připomínám. Číslo 4 se mi zdá rychlejší. Je to tak, Lucka svěcená 27.11 na 27.34 pro Aničku Kolářovou. Je to potvrzeno, my se zkusujeme speciální.